Epici se s novou sezónou maximálně překonali. Tolik kontentu, kolik na nás teďka sypou, mě nepřestává udivovat. Mám pocit, že se každý den něco děje. Ahoj kamarádi, já jsem Mit a vítám vás u tohohle rychlého souhrnu aktuálního dění ve Fortnite. Jsem takový váš Fortnite zpravodaj. Až na to, že jsem ze zlata, jednorožec a mám závislost na lupincích. Tak úplně nevím, jestli jsem věrohodný zdroj informací. Ale na druhou stranu, jsem to nejlepší, co tady máte. Takže cheers. Včera Epici na chvíli unvoltnuli Rift to Go a legendární verze Kitova launcheru. Bylo to proto, aby si lidi mohli vyzkoušet, co jejich playstyle sedí nejlépe a věděli, pro co hlasovat v dotazníku od generála Opičák. Komunita společnými silami zaplatila turety a teďka se už vybírají peníze na launcher nebo Rift. Ten předmět, který dřív dosáhne 100%, bude přidán do hry. Tak schválně. Kdo z vás je se mnou v Shockwave gangu? Ruky hore, ozvěte se v komentářích. A teďka jedna špatná zpráva pro ty z vás, kteří rádi hrají Imposters mod. Epici snížili expy získané v téhle hře, a to o polovinu. Lidi impostory využívali k rychlému expení. Dokonce i někteří z mých diváků mi psali, že v tomhle modu už dali 100 levelů. A vzhledem k tomu, že se v téhle sezóně expí dost pomalu, není divu, že Epici museli něco změnit. Ale nebojte se, Epici ví o tom, že je pro nás teďka strašně těžké získávat expy a pracují na řešení. Ve větším updateu, který bude 28.9., což je za chviličku, nám dají vědět, co vymysleli, a já si osobně myslím, že už přidají i nějaké první změny. Do hry přibylo nové NPCčko, je to mumie Red a nachází se ve Stealthy Strongholdu. Stejně jako všechny ostatní hodná NPCčka, má pro nás i on nachystanou sérii questů. Já zatím neměl čas se na žádné questy vrhnout, ale doufám, že už nejlépe zítra bude příležitost a rád bych znovu rozjel sérii videí s příběhovýma úkolama. Fortnite slaví už čtvrté narozky! Yay! Od 24. září do 28. se můžete zase těšit na dorty, dárky a nebudou chybět ani odměny za úkoly. Takže, kdybyste chtěli získat chutný backblink, pikexu nebo samolepku, přihlašte se v tomhle období do hry a splňte questy. A předtím, než se vrhneme na testovací gameplay nové obrněné zdi, musíme jít zkontrolovat královnu, která se nebezpečně přiblížila k dalšímu Kevinovi a brzy můžeme očekávat, že se aktivuje a začnou se pářit. Teda, vyšle svou záhadnou energii do Kevina. Tady je mapa pohybu všech kostek. Královna obejde dokola celou mapu a cestou aktivuje všechny kostky, které se potom postupně začnou přesouvat kaminam než do středu mapy, že jo? Všechno dění ve Fortniteu je vždycky ve středu mapy. Mě ale zajímá, co se stane, až se přiblíží k Blevinovi, který zatím pořád nečinně sedí na svém místečku a doplňuje shieldy svým návštěvníkům. Tady se 100% musí stát něco zajímavého. A teďka už jdeme vyzkoušet nový přídavek do hry, obrněnou trapku. Gang Charlotte a nových pejsků. A jenom já tady. Tak jo. Naším cílem je získat tuhle hru. Novou trapku. Zjistit, co všechno se s ní dá vymyslet. Ani jedna čestka v keří lokaci. Zrada! Zavolujte někdo na národní výbor. Se musí nahlásit. A jo, nám tady nepřipravilo ani jednu čestku. Ale je sranda, že i tak máme OK loot. Oh, Carnageová abilitka přede mnou dokonce. Už zmizla. OK, budeme bojovat proti Carnageovi. Oh my god, tady je strašně moc lidí. Všichni chce tu Carnageovou abilitku. Já jsem obklíčený ze všech stran. OK. Aimbot! Kdo z nich má Carnage? Chtěl mi ho trefit, ale je to strašně těžké lidi toho soupeře najít, když vás přitáhne. No, mají tu trapu! Tam byla ta trapa, lidičky. Nevadí, nevadí. Naše první hra. 2 hours later. Fortan mi sám zapl hru, nebo já nevěděl, že jsem ve hře, tak jsem doletěl úplně na konec. Tady se mi letí velebráška, už se taky zbrchal. Jdeme něco udělat! Hlavní je najít ty nové trapky a vyzkoušet je, že jo. Tohle není moje druhá hra, hrál jsem jich už hodně a ty trapy mi vůbec nepadají. Si budu muset změnit skin, tenhle psycho vesmírný jednorožec si je tady na lupínkách, mi vůbec nepomáhá. Nové trapky by měly padat. Yes! Chtěl jsem to říct. By měly padat z airdropu a měly by být k nalezení na zemi. Ej, a přeci to máme. Je jich 5 ve steku, vyzkoušíme si ji hnedka. Příjemný zvuk. A vypadá to jako stěna od trezoru, nebo jako dveře od trezoru, takhle tlustá stěna. A má 2500 životů, do toho se jen tak nepropikexujete. Mazec, no, nevím zatím teda, jak se tohle bude využívat, bojím se, že to lidi akorát budou
používat k většímu kempení, ale myslím si, že to bude fajn způsob, jak se například ochránit před Venomem. Když budete vědět, že váš soupeř má abilitku, tak prostě jednoduše načasujete položení té giga železné adamantiové zdi, nerozbitelné, a myslím si, že by to mělo bloknout Venoma. Snad to vyzkoušíme dneska. Oh, hele, další. Můžeme je spamovat. Nejlepší způsob, jak se přesouvat, by the way, v téhle sezóně. Jako stín vletět do toho tunelu a potom jenom spamovat teleport a letíte prostě jako střela, vidíte to? A když vám skončí ten stín, tak přežijete. Takže se nemusíte bát jakoby letět úplně do výšky. Dovedu si představit využití těch trap v dvíčkách nebo skvodech, když budete potřebovat zvednout kámoše, tak prostě obrníte celý váš box tímhle a budete úplně v klidu. Zajímavý, někdy si to najde místo, kam to položit, ale někdy taky ne. Víte, teďka třeba to nechce najít místo, kam to položit, bez toho, aniž bych jakoby postavil zeď. No a v solech si myslím, že to budeme používat prostě na healování, no. V solech si taky obrníte celý box, lidi. A budete se moc... Budete se moc bez problémů vyhealovat. Ty tady, Carnage. Nazdárek, pane. Já zaběhnu do zóny a aspoň otestujeme, kolik dává Carnage právě do té stěny. Tak jste ready, boys? Kdyby náhodou prošla, což si nemyslím, tak dám tady i další stěnu, aby jsme viděli, co to udělá. BOOM! A neprošla. Počkej, 1500 damage, ale mám pocit, že jsem tady postavil schody. Ty schody to rozbilo, jestli jo, tak je to hodně random. Nový pokus. Dívejte, schody stojí, a co teď? BOOM! Ono to z nějakého důvodu prošlo. Tentokrát i přes tu zeď, co jsem zatím postavil. Tyjo, tak možná vám borci můžou dát damage actually. I když jste zabetonovaní. To by tak určitě fungovat nemělo. Ale dobrý vědět. Tím, že to teďka víme, tak nás to aspoň nepřekvapí. No tak, ještě kousek. Kousilínek. Dostaň se tam. No tak. Jemu se tam nechce dostat. Tady se normálně lidi válí, jen tak. Tahle krasavice. Joink. Někdo se mi tady právě prozradil. Jo, on kempí domeček, jo. Oh. To šahne to? Come here! Charlotte, já jsem tě viděl kempy na tom baráku, to se nedělá, to dělají zlobivý holky. Ho, to bylo cool. To bylo tak cool, hoši, jaký to byla nejvíc cool věc, co jsem udělal v téhle sezóně zatím. Máme posledního proti sobě. O, oh, mám se chcípl napa. Vtípku, co si myslíš, že děláš? Já mám tady betonovou zeď. To ještě lepší než betonovou zeď. Jo, zkusit to, zkusit to. Mám už betonový schody. OK, ono prostě bude střet dolů, jasně, beru to. Yes! Dostal jsem ji na full damage. A ah, ono se nestihlo otevřít glider. Lol. To byla vtipná hra tohle. Prostě jsem jenom vystřídal pár lidí na konci. No, takže tak lidičky. To by jsme měli. Dali jsme výhru s novýma trapkama. Nakonec jsem je i nějak použil. Bude jsme chtěl podkopat, tak jsem hnedka obrňoval ty moje stavby a díky tomu se mi podařilo dostat se nahoru a zabít ho na full damage díky Venomovi. Časem najdeme určitě více takovýchhle praktičtějších využití pro nové trapky. Ale pro dnešek to je teda všechno. Děkuji vám moc krát za sledování. A těším se na vás u příštího videa. Mějte se. Ahoj!